Ahoj všichni, já vás strašně moc vítám u dnešního videa a vzhledem k tomu, že už je zítra konečně štědrý den, tak jsem se rozhodla, že vám natočím po roce Christmas Ask. Christmas Ask už jsem točila minulý rok a mělo to úspěch, tak jsem se rozhodla ho natočit znovu. No a můžete vědět, že mám na sobě i parohy, které jsem měla i minulý rok, takže omlouvám se, ale asi se nebudu moc vejít do záběru. Takže za to se omlouvám. Každopádně vidíte, mám je na sobě. A myslím si, že už se můžeme vrhnout na otázky. Jinak já vám strašně moc přeji krásný štědrý den, hodně dárečku pod stromečkem, ale hlavně hodně lásky, protože to je nejdůležitější na dárky. Na ty jsou úplně vykašlaté. Hlavní je, že jste prostě všichni spolu, že se máme pořád rádi a dárky jsou až na posledním místě. Takže jdeme na otázky. Všechno jsem si tady sepsala a je to opravdu na dvě stránky, jo, jak můžete vidět, takže toho máme opravdu hodně před sebou. Do jakých barev zdobíte stromeček? Tak my jsme se letos rozhodli pro takovou trošku bláznivější barvu a je to konkrétně stříbrná spojená s růžovou. Tady vám když tak dám fotku. Mně se teda ten stromeček hrozně moc mega líbí, protože jsme ho ještě nikdy neměli. A je to taková prostě odvázaná barva, takže mně se hrozně líbí růžová a líbí se mi tím pádem i náš stromeček. Určitě mi teda napište, no komentáře budu mít zase vyplnutý, že jo, takže určitě mi můžete psát do zpráv na můj Instagram, který máte dole v popisku, jaký stromeček máte vy a když tak mi můžete poslat i fotečku, budu moc ráda. Co si přeješ k Vánocům? Tak já si přeju asi nejvíc tři dárky. První dárek jsou lístky na YouTubering 2020, na který bych se teda strašně moc ráda chtěla podívat, už jsem tam byla i minulý rok. A pokud teda ty lístky dostanu, tak pojedu v dubnu, nevím teda přesně kolikátého je, to se omlouvám, ale vím, že je to v dubnu v Letňanech na výstavišti, takže pokud i vy pojedete právě na YouTubering do Prahy na výstaviště v Letňanech, tak se tam určitě potkáme. A potom bych si teda přála ještě plátno společně s temperami, protože jsem si nedávno koupila štětce, které se mi strašně moc líbí, takže bych je chtěla vyzkoušet a něco hezkého si nakreslit. A potom bych teda ještě chtěla jako poslední dárek, který si teda přeju, tak bych asi chtěla česací hlavu. Ne proto, abych si s ní hrála, abych ji líčila, to ne. Protože jednu tady máma dopadlo to teda trochu příšerně, protože jsem byla malá a různě jsem jí malovala a tak. Ale chtěla bych jí hlavně na zkoušení účesu, protože si nedokážu udělat ani zapletený culík, takže bych to chtěla zkusit na ní a nějak se to postupně učit i na sobě. Protože už mám ty vlasy opravdu dlouhý. Takže to je teda všechno, co bych si asi k Vánocům nejvíc přála. Komu dáváš dárky? Tak já dávám dárky pouze těm, s kterými se letos sejdu, to znamená celý svý rodině, což je máma, taťka, moje starší sestra, potom děda, babička, určitě i teta, strejda a určitě i nějaký známý kamarádi a tak. Máš vánoční náladu? Ne. Musím přiznat, že letos teda vánoční náladu nemám, protože nevím, jestli to tím počasím, že není sníh a tak. Ale letos ty Vánoce jsou opravdu takový divný, protože je tolik neprožívám jako třeba minulý rok. A i proto asi nevyšel žádný vánoční video, kromě tady toho, protože vánoční náladu moc nemám. Každopádně se můžete těšit, že vyjde i video, co jsem dostala k Vánocům 2020. 2019, pardon. Takže na to se určitě můžete těšit a jinak teda vánoční náladu letos vážně moc nemám. Děláš vánoční loga? Vánoční loga teda já nedělám, spíše dělám jenom na vánoční přáníčka, pro které jsem se letos rozhodla, že mé rodině daruji. A jinak teda třeba, když někomu koupím tričko, tak na ně určitě vánoční logo prostě nechci na ničem vánoční logo, kromě těch přáníček. Protože mi to přijde takový divný, že třeba kdybych někomu dala tričko s vánočním logem a on by si to chtěl třeba vzít v létě, tak je to takový podivný. Takže vánoční loga já moc nedělám na dárky. Každopádně vím, že někdo to má třeba rád, někdo ne, ale já teda moc vánoční loga na dárcích ráda nemám, takže je nedělám.
Měla bys nějaké tipy na vánoční dárky? Ano, určitě pro mě jsou prostě nejlepší ručně vyrobené dárky. Já jsem se teda letos rozhodla pro vánoční přáníčka. Já vám to teda takhle ukážu, jak to takhle vypadá. Jednoduše na to prostě potřebujete jenom samolepky, pastelky a vaši šikovnost, která se mi teda letos moc nevyvedla. Stačí prostě malá čtvrtka a na to prostě takhle nějaký motiv vymyslet. No a takhle to prostě vypadá zevnitř. Tady stačí nějaké přání, tady nějaké dárky třeba nakreslit. No a tady na tu jednu stranu jsem na ní dala celý takhle velký vánoční stromeček, tady velkou hvězdu a tak. Takže takhle teda vypadají letos moje přáníčka a za mě jsou teda úplně nejlepší na Vánoce ručně vyrobené dárky, protože ty podle mě nejvíc udělají radost tomu člověku a já bych z nich teda měla upřímně větší radost než třeba z nějakého drahého dárku. Takže určitě doporučuji ručně vyrobený dárek a stihnete ho i třeba dnes, protože chápu, že na Vánoce je už moc času, takže tohle je i takový dárek na poslední chvíli, takže úplně ideální. Kupuješ letos vánoční dárky? Ano, kupuju teda takové drobnosti, které fakt vím, že třeba udělají takovou radost prostě, ale samozřejmě chápu, že někdo si to nemůže dovolit, takže jak jsem říkala, ručně vyrobený dárky, protože ty jsou prostě podle mě nejlepší. Takže tak jinak vánoční dárky teda letos kupuju. Máte živý stromeček? Ano, máme živý stromeček a je to teda po dlouhé době, protože vždycky jsme měli umělý, nebo loni jsme teda měli umělý a my si musím říct, že s živým stromečkem je teda opravdu větší práce než s umělým, protože živý stromeček musíte vymyslet, kde ho koupíte, jak si pro něj dojedete, musíte ho nastavit do toho stojanu, musíte ho upravit, aby nebyl křivý, musíte správně vybrat ten stromek, aby nebyl křivý. Potom, až ho dáte domů, tak po něj musíte něco dát, protože s něj bude padat jehličí. Musíte ho prostě nějak nastavit, aby byl prostě dobrý. A je s tím strašná práce než s tím umělým, protože umělý prostě jenom dáte ho do stojánku, ozdobíte a máte stromeček, ale jako s tím živým je teda větší práce, ale podle mě udělá lepší dojem než ten umělý. Takže letos máme živý. Jenom jestli jsem to nějak nepopletla. Prostě živý stromeček je podle mě lepší, ale je s ním víc práce než s umělým. Takže letos máme teda živý. Vaše večeře, takže my to máme teda s večeří trošku komplikované, protože vzhledem k tomu, že já a moje sestra nejíme ryby a nemáme je prostě moc v lásce, když jsme nikdy neochutnali, tak je prostě nejíme. A takže já a moje sestra máme klasický prostě kuřecí řízek s bramborovým salátem a můj táta a moje mamka se udělají podkovy z kapra. Takže takový ty podkovy, jestli znáte, prostě mají jednoduše kapra a bramborový salát. Máš ráda Vánoce? Já Vánoce mám hrozně moc ráda, ale neprožívám je tak za stolik, jako třeba minulý rok, či už jsem si teda všimla. Ale Vánoce mám ráda, sejdeme se prostě všichni spolu, dáme si dárečky, najíme se, prostě bude štědrovečerní večeře. A hlavní je, že se máme prostě všichni rádi a že jsme spolu, takže já mám Vánoce hrozně moc ráda. S kým jsi na vánoční večeři? Takže já jsem na štědrovečerní večeři s mojí mamkou, s mým taťkou a s mojí starší sestrou. Jaké je tvé nejcukroví? Takže moje asi nejlepší cukroví pro mě tak je linecké cukroví s rohlíčkami. A potom samozřejmě taky asi vosí hnízda, ty mám teda ráda. Nevím, jestli jsou to včely nebo vosí hnízda podle mě. Jo, neumím říkat názvy cukroví. Tak, co je pro tebe nejdůležitější o Vánocích? Tak to, že se všichni sejdeme, že se máme rádi a že si ten večer prostě užijeme. A vlastně mám prostě hrozně moc ráda Vánoce a to, že jsem se svojí rodinou.
Jak prožíváš Vánoce? Já jsem o Vánocích strašně nervózní. To, že nestihnu prostě koupit dárky, to, že je nestihnu zabalit a abych na nikoho nezapomněla s dárkem a prostě hrozně depresivně je prožívám, protože mám hrozný stresy, ale mám je ráda. Už máte cukroví? Ano, cukroví teda máme. A musím říct, že letos se teda mámě opravdu povedlo, takže mamko, chválím tě, je výborný. Máte nějaké vánoční tradice? To je poslední otázka. Vánoční tradice máme, dáváme šupiny pod talíř a nikdo nesmí stát od stolu, protože hrozí, že příští rok by u toho stolu nemusel být. Samozřejmě potom máme i tradice, že zazvoní zvoneček a my jdeme na dárky. A teď se asi nevzpomenu na další tradice, ale máme jich teda podle mě dost, jak už jsem říkala. A myslím si, že víc tradic asi nemáme, že my to bereme tak nějak pohodově. Takže tohle to už tedy byly všechny otázky, které jste mi napsali na můj Instagram. Jinak nějaké otázky se tu nevyskytly, protože jste se asi trochu pletli Christmas Ask s Teratagem, takže určitě bude i Teratag. Já vám se z celého srdce přeji krásné prožití vánočních svátků, krásné Vánoce, hodně dárečků pod stromečkem, ale hlavně to zdraví a lásku. A přeji vám, ať si Vánoce všichni užijete a ať je strávíte se svými nejbližšími. Mějte se strašně moc hezky a přeji veselé Vánoce. Pa, pa.